Jste připravený vidět, co jste ještě nikdy neviděli? Dámy a pánové, moje jméno je Jinky a vás vítám u dalšího dílu vašich výtvorů ze hry Space Engineers a dneska si ukážeme něco, co jste ještě v životě neviděli. Pokud nejste Bobčák, který to viděl, protože to vytvořil. Tady je loď, která se jmenuje Samsara 2 a je to, promiň, omlouvám se ti, protože to není moc hezky vypadající loď, mně se teda vůbec nelíbí, sorry, ale je to absolutní monstrum, co se týče bojových schopností. Tahle loď totálně rozbíjí hru. Tahle loď dělá něco, co by v téhle hře nemělo existovat a něco, co je absolutně neskutečně mocný pro jakýkoliv boj. A je to to nejhustější bojovýho, co jsem v životě viděl. A ukážeme si hned proč. Tahle loď, ukážeme si nejdřív rychlosti zvenku. Tahle loď má pár turetů. 1, 2, 3 turety. Tady budou ještě někde další, nějaký vzadu určitě bude. Ale to je taková drobnost na téhle lodě. Téhle lodě to není až tak důležitý. Tady jde o jiný věci. Támhle je další turet, na druhé straně bude asi taky další. Tady je další turet, takže 5-6 turetů. Něco málo vydrží, pak je tady takový jeden Gatlinga, který je super mimochodem, protože se dá ovládat na dálku. A tohleto, vidíte tenhle křížek? To je zaměřovač. A víte, jak je to udělaný? To je prostě holografický ten. To je prostě holograf, který ukazuje jeden, nevím co to je, catwalk, nebo nějaký okno. A ono se ukazuje jako hologram, jako mířítko. Spousta takovýchhle neskutečně inovativních věcí tady je. A tady můžete vidět rovnou zvenku, tady je svářečka. Tady pod tím kulometem, jo. Tak jako zvláštně. A tady je taky svářečka, taky tak jako divně pod tím kulometem, jo. A já teď nevím, kde přesně, ale tady je další svářečka. Támhle, vidíte? Támhle to je svářečka. Tahle loď je totiž samoopravovací. Tahle loď má... Nevím, co všechno se dá upravit u ní, ale velká část věcí na téhle lodi má za sebou svářečky, které ji umějí opravit částečně, když je potřeba. Přejím si, že tady budou svářečky taky za tímhle. Támhle jsou svářečky, tamhle je vidím, jo, takže tady tahle věc se dá usvářet. Tahle loď je, pokud utrpí jenom malý zranění, tak by to mělo být úplně jedno, protože pokud máte suroviny, měla by se upravit. A vy si říkáte, wow, to je fakt hustý. A víte, co vám řeknu? To je ta nejnudnější věc na téhle lodi. Sakra, proč nad tím tak jásáte? To je úplná nuda proti tomu, co nás ještě čeká. A si říkáte, Jenky, cože? Tohle je nuda? Je to nuda. Můžete si všimnout, že tato loď má trysky, má tyhle jontrastry, ale má jich jako relativně málo. No. Nemá jich jako nějak extra hodně. Tady dopředu má 4 velký, jestli se nepletu jenom. Možná ještě nějaký tady vepředu. A já vám hnedkon ukážu, proč jich má tak strašně málo. Protože ona jich nepotřebuje moc. Protože vlezeme si do kokpitu té lodě, který je tady, je udělaný přes senzor, což je super. Kokpit je takový velmi, no, jak to nazvat, takovej skromnej. Jo, tohle je kokpit, tohle je sedačka. A zajímavý počítače. Tak, a na ně se podíváme až za chvilku. V první řadě můžete vidět, že tady máme na dvou stránkách, nebo možná dokonce více do stránkách, na třech stránkách dohromady máme spousta tlačítek a první se jmenují forward a backward. Říkáte, jak forward? Proč dopředu? Když dopředu se lítá Včkem a zpátky se lítá Skem. Normálně jo. Takhle zlítáváme relativně pomalu, 10 metrů za sekundu. 20 metrů za sekundu, brzdíme. Ještě pomalej. 10, 5, 0, nuda, neohrabaná loď. Jenže jak když zmášu forward? Teď jdem 100. 200 metrů za sekundu, 300 metrů za sekundu, 400 metrů za sekundu. A teď to smáčnu znovu a zastavíme se. Teď backward a začneme brzdit. Podobnou rychlostí, malinko se to stáčí doleva, ale to si nevšímejte. A vy si říkáte, jak je to možný, co to je? No já sám do detailu nevím, ale jsem přesvědčený, že to je pístový pohon. Můžeme se podívat, co je tam naprogramovanýho. Setup actions. Ano, velká gravitace se zapne. Je tam blok hmotnosti, ano, tady někde je blok hmotnosti, který se. To není gravitační, to není pístový, to je gravitační pohon tím pádem. Vidíte, já jsem to ani neskoumal, protože tyhle věci jsou na mě až moc složitý a řekl jsem si, že si to radši stáhnete vy v popisku a zkusíte si s tím pohrát sami, abyste prozkoumali do detailu, jak to funguje.
protože tohle funguje sakra dobře, jo, tady tím pádem velká gravitace, nějaký gravitační blok, blok hmotnosti se zapne a začíná se tahat. To někde tady pravděpodobně uvnitř je, bych typoval, někde nějaký přistávací podvozek, na kterém nalítnulý blok hmotnosti, který se těmhle s těma gravitačníma polama úplně jako akceleruje a pak zase zbržďuje. Nejsem si přesně jistý, jak to funguje, ale typuju, že takhle. A pak je tady časovací blok rotor, který vždycky zapomenu, co dělá. Oh, jasně. To jsou rakety, dámy a pánové. Tady tohle jsou rakety. No ale počkej, to co jste viděli před chvilkou, přece nebyly rakety. No to je pravda, to totiž nebyly rakety. Já vám ukážu hned rychle, co to je. Tak, pro testovací účely jsem si tady udělal kopii téhle vlastní lodi. Na klávesu 9 můžu zapnout kameru. A teďko můžu klávesu 3 zmášnout gyroskop. Počkej, já si trošičku couvnu, abychom líp viděli. Počkej, tohle je nějaká divná kamera, tady byla nějaká, která viděla ještě líp, ne? Tady nějaká vepředu, já nevím, jakou klávesu se do ní dá dostat. Možná tady? Jo, tady. A já když teď zmášu klávesu 3 a zmášu jí znova a zmášu jí znova a začnu jí spamovat znova. Tak můžete vědět zhruba, co se stane. Jsem se úplně zapotil z toho. Fuh. Dáme panové, tohleto je gravitační zbraň. Myslím. Tohleto funguje tak, že to vystřelí... já nevím přesně co. Já to budu muset spolu prozkoumat, protože tohle zkoumat do detailu je pěkně složitý. Zvlášť, že já vůbec neznám tyhle věci. Časovací blok 1, rotor. Tady je spousta časovacích bloků rotor, který dělají něco, jo, a já nevím co, oni zapnou, dobře, nevím co dělají, tohle je složitý moc na mě. Co je tohle? To je nějaká rotace, ne? Oni roztočí rotor? Hele, nevím přesně, jak tam funguje ten akcelerační mechanismus, který vyloženě vypálí ty hlavice toho rotoru, ale podstatný je to, že tady jsou rakety, tak tady ne, tady vedle raketu lítá, tady jo, tady hele, tady se to dělá, ano, ano. Tady se to nějak dělá. Tohleto jsou bloky umělé hmotnosti. Ano, ano, to jsou bloky umělé hmotnosti. No, který ale nevylítávaly, to si vybavuju. To nevím, jak funguje. A tady jsou rotory. A rotory mají vepředu takovou část, což je rotor part, to je ta hlavice. A tuhle hlavici můžete nějakým způsobem... Ty, ono se to úplně klepe. Ono to totiž není spojený tomu gridu. Tu hlavici můžete nechat vygenerovat automaticky. Tyjo, mě teď došlo, že možná to nejde střílet normálně v survivalu, takhle šíleným způsobem, jak to střílím já. Možná, že to na tom střílet tak šíleným způsobem, protože jsem v kreativu. A oni se vygenerujou a jsou okamžitě možný vystřelit. Možná, že v survivalu se musí nejdřív usvářet ty předky a až pak vystřelit. To si nejsem 100% jistý. To si budete muset vyzkoušet v survivalu. Ale myšlenka je prostě taková, že ono to vystřeluje tyhle ty předky. Nevím jak to, že se tady nerozbije o ty ostatní rotory, ale tady je prostě řada 5 těle z těch hlavic rotorů, který se vystřelují. Víte co? Pojďme si to zkusit v survivalu, jak to teda bude fungovat. Jsem zpátky v survivalu a dokonce jsem tady, můžete si všimnout, že jsem tady napravo, tady takhle, že jsem odebral ty bloky, aby na to bylo vidět, aby jsme viděli, co se tam děje. Když máš teďkom strojku, no, tak se to fakt vystřelí a ty, když to zmáčknu znova, tak to vystřelí znova. A znova. A znova. A znova. Jo, ale teď už jsou tam neusvářený. Aha. Teď jsou tam neusvářený, ale jak tě se to vystřelí? Ono tak jako zajímavě zapruží úplně, vidíte to? Protože tam nejsou žádný písty. To zapruží nějak... Oh, já možná vím, jak to je. Nedá se u rotoru nastavit, jak vysunutá ta hlava je? Není na tomhle tom nějakým chytrým způsobem nastavený, aby se velmi rychle zvětšily rozestupy té hlavy od toho rotoru samotného, tím se vytvoří to kopnutí a zároveň se uvolnějí ty hlavic. Ale pak mě zajímalo, jak to, že se udrží i ty další, jak to, že neodletějí všechny ty rotory naraz. Tak teď jsem zmášnul něco, co jsem zmášnul nechtěl. Teď jsem zmášnul zrychlování.
brzdu jsem zmášnul omylem. To nebudem, vůbec nebudu zkoumat, jak funguje ten gravitační pohon, protože na to se příliš hloupej. Ne, já to udělal znova. No, tak jak tohle funguje, to si můžete prozkoumat, můžete mi napsat do komentářů, protože to vypadá velmi zajímavé. A nevypadá to ani složitě, jo. Tady jsou prostě čtyři rotory, které prostě tady střílejí hromadu bordelu, který pak dělá velkou neplechu. Nevypadá to vůbec složitě. No, takhle, hele, pojďme dál, to je tahle část. Další část, co tady máme, jsou rakety, tak to jsou obyčejné rakety. Na nich není co ukazovat, to jsou prostě obyčejné rakety. Potom je tady časovací blok Rifle Group. Co to je? Ty se bojím, že jsem něco pokazil, když jsem zmášnul a nezjistil jsem, co to je. Tady to nějak togluje raketomety. Tohle jsem si nevšiml, když jsem to zkoušel. Jo, teď střílím jenom dvě rakety a když to přepnu, tak jich střílím daleko víc. Jo, jasně. Takže ono to vypíná nebo zapíná, jestli budeme střílet jenom dvouma raketometama tady vepředu. A nebo jestli budeme střílet i těma na straně jako větší silou. Šikovný. Tak, další věci. Šestka. Zapíná svářečky, které jsou schované právě všude možně tady pod kapotou. Můžete je vidět tady, nevím, jestli jsou nějaký vidět odsaď. Nevím. Jo, jsou, jenom to musím podržet, jasně, to jsou ty. No a tady kanon na písty, tak už to má usvářený. Jo, ano, tady už se svářej hezky. Takže tak, ale co tady potom je, je klávesa 6 a to by měla být opravovací. Repair, ano, to když máčknu, ne 7, tak by se měl zobrazit hologram rozbitých částí a usvářet. Takže se usvářela část tohohle z toho krytu, který jsem tam měl. Tak teď jsem mášel asi něco, co jsem mášel nechtěl. Tady jak jsme viděli na ty kanóny, tak teď už na ně nevidíme, protože se to schovalo, protože se opravilo, co se mohlo. A když bych měl omlácenou další část té lodě, jo, třeba bych měl ustřílený ty turety, tak ty se přesně tím taky opravějí. Hodně hustý, jo, takže rozstřílí vás pirátská loď, opravíte si, co potřebujete základního a letíte dál. Předpokládám, že většina života schopných, života nutných, životních věcí na téhle lodi je opravitelná. Netestoval jsem to, že to by bylo strašně těžký otestovat. Můžete to otestovat vy v nějakém boji, určitě to bude stát za to. Myslím, že tenhle potom díle si opravdu hodně z vás tu loď stáhne, protože je to opravdu neskutečný. No a my jsme furt na té první obrazovce. Co dělá osmička? Osmička jenom zapírá turety, protože defaultně jsou vyplý, jasně. No a máme tady ještě celou druhou obrazovku. Ale ty už to nejsou tak složitý. Hele, máme tady jump drivey, jasně, jump drivey. Pak je tady F4, což je autopilot, který něco dělá. Tady někam letí, já vůbec nevím, co dělá. Jo, to vůbec nevím, že tady fungují takovýhle věci. Dá se jdu podívat, zkusím vymyslet, co dělá. Dálkový ovládání je nastaveno a právě pro mě Bobčákovi domů. Protože tady má nastavený nějaký souřadnice. Takže hádám, že teď letíme k němu, na nějaký jeho waypoint, který v mém světě samozřejmě neexistuje, takže já to zase stopnu. Možná. Jo, F4, já jsem mačkal špatnou klásku. Já zmáčknul F5, tady ne F5, já zmáčknul 5. Co dělá 5? Sběrač? Jaký sběrač? Tak jo, já už vím, jak funguje ten sběrač a je to neskutečný. Chvilku jsem přemýšlel, že bych se na to vykašlal, šel bych ukázat další feature, kterou vím, jak funguje, protože o týhle jsem nevěděl. A jsem sakra, že jsem to neudělal. Rozházal jsem si teďkon okolo lodi různý bordel, jo, rozřezal jsem nějaký bloky, aby tady prostě levitovaly takovýhle různý jako věci, které byste možná chtěli pobrat. Ale vám se nechce vystupovat z lodi, anebo máte plný inventář, anebo prostě fuck it, chcete, aby se to udělalo za vás, jste líní jako já, tak nastoupíte. Zmáčnete klávesu F5, teda ne F5, jenom 5. A věci se začnou hýbat. Věci se začnou hýbat, odlítaj, ale teď najednou přilítaj. A kam oni přilítají? Oni přilítají sem dozadu takhle. Tady se párkrát praštěj. A už letí k tomu konektoru, k tomu na konci, vidíte to? Mňom. Ono se to prostě sežere. Ono pomocí gravitačních polí, tady prostě u téhle lodi, teď dokonce jsem já shaderem, je prostě nastavený, aby, já když vyskočím, tak mi to mělo taky přitáhnout. No jasně. Teď jsem zase zapl jetpack, aby to prostě všechno dolítlo sem a pak se to vcucnulo. Takže vy prostě přiletíte jenom do bordelu, který vám tady zůstal po tom, co jste rozstřílili nepřátelskou loď. Zapnete sběrač, chvilku koukáte a už jste vcucnutý. pojď tady, skoro.
já teď už se zcusla trubka. No jo, je to na trudovou trať maličko, ale nakonec se nazbíralo úplně všechno. To mě v životě nenapadlo takováhle věc. A je to geniální, já jsem to úplně nadšenej. To by normálně, tohle by bylo fajn dělat na vrtačky. Na vrtačky a všechny bordel, co se vám odláme, ale odletí do vesmíru, tak se vám může tímhle sebrat. Hodně velká paráda. Hodně velká paráda. Netušil jsem, že jsi takový udělal. Mega masakr. Pak tady máme detektor rudy klasický, konektor zamykání, odemykání. F8. Tohle je super. To je prostě obyčejný hologram, ale prostě letí ty k nepříteli a najednou nepřítel si říká, a je, co pak to je? A vy v podstatě vytáhnete tu pirátskou vlajku tady devítkou, osmičkou a nepřítel ví, že se má připravit umřít. Prepare to die. A je to prostě hologram. Je to nedostřílitelný, protože je to hologram. Někde uprostřed lodi je nějaký holografický blok, který tohle to generuje. Protože proč ne? Stejným způsobem je tady na 9. stránce udělaný ten kulomet. Tady můžete vidět ten čtvereček. Ten čtvereček je zase ten hologram, to už jsem ukazoval na začátku. A tady můžete vidět, jak pálí prostě těch 15 kulometů, nebo kolik to tam toho je. Neskutečný, neskutečný. Takže myslím, že z nejdůležitějších věcí jsem vám tady ukázal všechno. Nerozebíral jsem do detailu, jak fungují všechny ty mechanismy, protože tomu sám nerozumím. Na to potřebujete o 30 bodů větší IQ, než mám já, abyste to pochopili, což já nemám. Bohužel. A tady dokonce na workshopu téhle lodi můžete vidět, jak je zamýšlený ten sběrač. Vy můžete tady vrtat vrtákem, který to pro sebe vyhazuje skrz zase, prostě jenom to těží a zahazuje to za sebe a ta loď to pak může nazbírat, takže ta loď se hodí i na těžbu a je to tady ukázaný, wow. A já myslím, že je čas na hodnocení. Hele, začneme tím nejjednodušším, v tomhle případě začneme vzhledem. Jak jsem říkal na začátku, mně se ta loď vizuálně vůbec nelíbí. Omlouvám se, mrzí mě to. Určitě je to specifický design, který se mnohým lidem líbit může, například to, že se tady hodně používají ty kola, že je to, že tady jsou hodně tyhle ty, co je to vůbec zač? Blast doory, jo, že je to celý takový jako, každou chvilku je nějaký hrbo, tady trojúhelník, tady ze spoda je prostě každou chvilku nějaký půl blok, nějaký skosený blok, je to takový. Věřím, že se to spousta lidem líbit může, ale mně to připadá jako takový bordel, prostě takový rozházený, takový. Na bojovou loď asi OK, ale vzhled za mě 3 hvězdičky. Ještě to nemá ani žádný barvy, kdyby to mělo aspoň nějaký, má to maličko barvy, má to šedivou a tmavě šedivou, je to takový velmi nevýrazný. Bohužel vzhled, jak říkám, za mě 3 hvězdičky. Další bod je funkčnost. A tady o funkčnosti se nedá absolutně bavit o ničem jiném než o 10 z 10 hvězdičkách, protože nejenže, jako když uděláte dobrou bojovou loď, která má dobrý armor a dobrý turety, tak jste udělali dobrou bojovou loď. Ale rozhodně jste neudělali bojovou loď, která umí zrychlovat pomocí prostě rozbitý fyzik hry, která umí ničit cíle pomocí rozbitý funkčnosti, nebo rozbitý, nedomyšlený funkčnosti rotorů. Neskutečný, nemyslím si, že jde udělat o moc lepší jako destruktivní loď. Můžete možná udělat loď, která střílí ještě víc těch rotorů, jo, nebo něco takového, ale 10 z 10 absolutně bez debat. Další týhle z té tabulce můžete vidět bod destrukce. A destrukce je taky 10 z 10. Já myslím, že jsme ji viděli na začátku, ale můžeme si ji ukázat teď ještě pořádnějc. Znova. Tohle to rozhodně jako, na tohle se můžu podívat, koukat furt. Jo, a tady vypnu ještě s dovolením možná ten prepare to die. A nebo ne, nechám to zaplý, protože teď je to úplně příznačný. Zapnu si tady tuhle tu kameru a jdeme střílet rotory. Může střílet velkým, můžu i v tom survivalu. Akorát jak nejsou usvářený, tak dávají méně damage. Ale furt dávají jako damage. Je přijde, že to vybuchuje na pozadí až. Vidíte, že by se něco měnilo a vidím, že z toho lítají věci, ale z téhle strany to vypadá všechno furt stejně. Myslím, že jsme to nějak rozbili, hele lidi. Myslím, že jsem to nějak pokazil. Se možná jenom nerendrujou ty. Tady odsaď to vypadá taky všechno úplně kompletní. Pojďme do toho zkusit nabourat. Můžeme do toho zkusit nabourat a zapnout opravárenský ty. Jo, teď do toho, teď už. Takhle vystřelíme ještě. Raketu. Rakety a oboje a. Tak, a máme něco poškozeného. Hele, jestli máme něco poškozeného, tak ono se to ukáže na tomhle displeji. Tenhle displej s nějakým způsobem, nevím pořádně jak, ukazuje, kde a jaký věci jsou rozbitý. Já zapnu opravu. Uvidíme, jestli se to stihne nějak opravit, jestli mi něco opraví tady vepředu. Něco by mělo, něco jsem otloukl,
jak by se to mělo opravit. Nevím, jak se to bude progresovat na téhle TT. Takže destrukce za mě 10 z 10. Hele, nabouráme do toho takovým tím gravitačním pohonem. Nádhera. Nádhera. Tak, teď je to rozbitý ještě víc. Ale vidíte zelené věci, protože zapala oprava. Ha, hustý. Funkčnost 10 z 10, destrukce 10 z 10 a tím se dostává tato loď na druhou pozici za Dolase a Saviora. Saviora jsme už nenechali až moc vysoko, nechle tě přemýšlím. Ale tato loď by měla být na prvním místě, kdyby se mi víc líbila. Jediný důvod, proč tato loď není na prvním místě, je, že se mi nelíbí úplně vzhledově, ale na vzhledovou loď se podíváme příští díl. Dámy a pánové, já doufám, že se vám tohle video líbilo. Děkuji vám, že jste sledovali. Odkaz na stažení tyhle lodi najdete v popisku videa. Pokud tam není, napište mi to do komentářů, můžete to stát kvůli tomu, jak já dělám automaticky generované popisky, takže můžete se to přemažovat omylem. Napište mi, stáhněte si, děkuji, že jste koukali. A já bych chtěl poděkovat vám všem a jmenovitě členům, kteří jsou týr Lopata a výš. A těmi je Dravgonman, Zoubkin, Zuzik, Savior, Barry, Honzo Zatloukal, Fritzek, Vasta, Fikfr, Jacobí, Pinkis, Martin Urban, Lukinous, Branch a Blade Skill. Takže vám děkuji vám, že jste koukali. Napište komentář, mějte se krásně a čau.